Dámy a pánové, v dnešním videu s vámi na první informace ohledně Season 4. Máme tady taky nějaký novinky ohledně Summer Eventu a další informace ohledně LEGO spolupráce. Díky moc, že dole zanecháte like, odběr, jestli jste nový, a pojďme se na to společně podívat. Určitě si budete říkat, proč už máme první informace ohledně Season 4, když teprve Season 3, dá se říct, teprve začala, měla teprve první update. Je to z toho důvodu, že právě Fortnite Epic už začal testovat update 26.00, což bude Season 4, Chapter 4, finální sezona kapitoly 4. Taky se právě zjistili ze souboru hry zbraně, který dostaneme v Chapter 4, sezóně 4, konkrétně mýtiky. Má se do hry vrátit Foundation MK7 Rifle, což může naznačovat i něco do příběhu, že se sedmička vrátí zpátky na mapu. Ale bacha, to nekončíme. Dále se má vrátit i Gunnar Stinger SMGčko, to znamená Imagine Order. Připadá mi to, že sezóna 4 bude takový jako final endgame ve Fortniteu, kde uvidíme sedmičku, uvidíme tam Last Reality a uvidíme tam i právě Imagine Order, takže to jsou tady ty zbraně, ale pokračujeme. Dále se má taky do hry vrátit Zig a Choppy's Ray Gun, což je právě spojený s Last Reality mimozenšťani, takže to bude hodně zajímavý. A taky máme dostat Overcharge Pulse Rifle, myslím, že to je právě ta pulska, která byla v sezóně 2. A pak máme dostat ještě Havok Shotgunu, což asi bude zase mýtická verze. Takže vypadá to, že nám postupně tady ty zbraně budou právě v sezóně 4 přicházet do hry a budou určitě taky nějaký ty nový zbraně. Máme tady ještě informace ohledně live eventu, který má v souboru hry pojmenování Arnold. Co se říká, mělo by to být právě asi spojený s Fortnite Mers eventem, takže dostaneme tentokrát něco lepšího asi než minulej rok. V souboru hry jsou takovýhle data, například Huntmaster Saber Boss, máme tam dalšího bossa, track, Act 1 až 3, Scripted, takže nějaký ty šifrovaný Scripted věci právě v souboru hry, takže uvidíme, co nás čeká, má to být právě konec tady té kapitoly, takže čekám nějaký obrovský event, super by bylo, kdyby to bylo právě zase spojený s Last Reality. Jak jsem říkal, máme tady taky nové informace ohledně LEGO spolupráce. LEGO spolupráce uzavře kapitolu 4. Co ti myslím, že začátkem listopadu, říkalo se 4. nebo 6. dostaneme měsíční spolupráci s LEGEM do Fortniteu. Budou 4 week challenge, budete mu získat nějaký XPčka, nějaký free věci, v shopu budou nějaký LEGO spolupráce, plus si myslím, že právě oznámějí i nějaký ty LEGO sety, dostaneme LEGO autobus přímo do hry a tady ta LEGO spolupráce by právě měla končit na konci chapter 4, tady ta obrovská, ale nemusíte se bát, potom v průběhu chapter 5 dostaneme třeba nějaký další LEGO skiny, nějaký teoretický challenge a měly by tam mimochodem být taky nějaký challenge ještě přes Creative mapy, přes Unreal Editor. A v minulých videích jsme si ještě taky ukazovali právě řetězový granátomet, který by měl přijít taky s tady tou LEGO spoluprácí. Uvidíme, jestli ještě potom Fortnite přidá nějakou další LEGO zbraň. Tohle jsou teda zatím první informace ohledně Season 4, zatím to vypadá zajímavě, hlavně to bude zajímavý určitě s příběhem, co nás potom bude čekat v Chapter 5. Pojďme se teď právě podívat na další věci ohledně Summer Eventu. Summer Event nám začne právě 4.7. Bacha, update 25.11, což bude právě Summer Update, už bude 27.6. Je to z toho důvodu, že Epic si bere potom pauzu, aby měli cca 3 týdny volna, potom nás ještě do konce sezóny čekají 2 updaty a potom právě začne, myslím, že 25.8. začne Season 4. Pojďme se podívat na ty Summer novinky, máme dostat teda 3 příběhové challenge, právě se Summer eventem, má to být přes Battle Royale, takže to naštěstí nebude přes Creative, ty Creative challenge, myslím, že minulý rok a 2 roky zpátky to bylo hrozný. Dostaneme taky zpátky předělaný surfboardy, na ty se těším, ty byly naposledy v Chapter 1 a samozřejmě nějaký ty nový skiny. Máme tady potvrzený jeden skin, který má přijít a to je Summer Erisa, je to z toho důvodu, že pracovníci v Epiku dostali takovýhle merch, kde právě můžeme vidět tričko skinu, který právě přijde na Summer Event. Myslím si, že tenhle ten skin bude stát nějakých 1500 V-Bucks. Máme tady ještě další skiny, které mají přijít právě v průběhu Summer Eventu, novou verzi od Lexi a Kozy Choms, taky Summer Chaos Agenta. Nevím, jak bude vypadat Summer Chaos Agent, toho vůbec třeba líknutýho nemáme. Máme dostat Lumi Black Knighta, což se taky už řešilo, víme, že Lumi jsme dostali už pár verzí, 2 Summer Wrapy a nějakou ještě Contrailu plus další, ještě máme skiny v souboru hry, které můžou přijít právě taky na Summer Event, Roaster Melt, Galaxy Level, Hike Motion, Snake Crest a Frozen Reality. Takže uvidíme, co si pro nás Fortnite přichystal, ale kdybyste si nechtěli koupit žádný nový skin a třeba čekáte na nějakou spolupráci, tak máme zatím ještě líknutý taby, který by už měli vrátit brzo, možná už něco z toho právě je zpátky. Máme tady i starý Nike Air Max tab, jak víme, dostali jsme nové skiny, takže je i možný, že se vrátí Jordan skiny a není to na 100% potvrzený. Creed se brzo vrátí zpátky do hry a John Cena Cavs se už vrátil.
Ještě vám chci připomenout jednu free věc, a to je právě Nike Air Max baťoch. Já jsem o tom točil tady short, ale možná shorty všichni nesledujete. Tenhle ten batoh můžete dostat do lockeru 28.6. Jediný, co musíš udělat, zahrát 10 minut na mapě, který když tak budeš mít tady. Mimochodem ta mapa se i doporučuje přímo ve hře. Když zahraješ teď 10 minut, doporučuji třeba až 20, aby tam byl takový ten bonusový čas, aby Fortnite fakt věděl, že těch 10 minut máš. Občas se stává, že když zahraješ přesně 10 minut, tak tam nakonec třeba bude 9.50 a Fortnite ten baťoch nedá. Takže jestli chcete takovouhle krásnou botu jako baťoch, tak si zapněte podle tom videjku tady tu mapu. Do začátku Summer Eventu můžete taky ve Fortniteu získat free 3 odměny, je to spojený s Witcherem, který je teď v shopu. Můžete získat jeden emotikon, druhej a když splníte oba questy, dostanete ještě bonusový banner. Je to free, proč ne? My se na to půjdeme podívat. Normálně můžete dát vyhledat ostrov, což je super, nemusíš hledat žádný Island kód. Tady se ti normálně ty mapy doporučuje, jeden je parkour a druhý myslím, že je zaměřený na killy. Pojďme na to. Mimochodem doporučuji na ten parkour si dát private, abyste tady neměli nějaký teammatey, anebo si můžete třeba to zahrát s nějakýma kámošem, aspoň vám to uteče rychle. A je to prostě standardní parkour, teda je to parkour, ale nesmíte udělat to, co jsem udělal právě teď já. Wow, okej. Teď ta mapa je celkem dobře propracovaná, i tak byl minulé Geralt v sezóně 1, tak to bylo, jako ty questy byly otravný, vždycky to jako nechceš dělat, ale není to tak hrozný, jsou jako horší podle mě creative challenge, který můžeš plnit. Quest complete. Máme to splněný, takže když se dostanete k tady tomu autobusu, tak můžete dát ještě vstoupit do autobusu a ono to asi můžete líbnout. Tady typu, že by akorát nějaký cinematic, je to tak? Good luck, ok, takže takhle splníte první quest, můžete jít mimochodem rovnou na druhou mapu, ale my si ukážeme, když to líbneš, tak tady ten emotikon dostaneš. Mimochodem trvalo mi to cca 10 minut. Pod 10 minut tady ta mapa, takže za 10 minut to budete mít krásně hotový. A odměnu dostanete, tada. Aspoň ten emotikon, bude to vzácný, už to potom nikdy nevrátěj. Tady koukám, když zapnete tu druhou mapu, tak si berete akorát tým a první tým odhaduju, kdo dá asi tu stovku, tak by měl mít splněný ten quest. Koukám, já jsem si bral zrovna druhý tým, kde toho je míň, tak uvidíme. Jakmile teda splníte 15 killů, není to to, že musíte vyhrát, ale musíte dát za sebe 15 killů, už tak doporučuji nelívovat to zaprvé, protože jinak vám to resetne, takže jakmile dohrajete první kolo, dá to znova, ono to po 15 vteřinách se resetne, protože když to úplně lívnete a pete znova, tak budete mít 0 killů. Upřímně tady ta druhá mapa je trošku horší, trochu víc na nervy, ten parkour byl takovej lepší, ale aspoň za to dostanete takovýhle odměny, který už potom nikdy nepůjdou získat. Druhý emotikon a právě ještě tenhle ten banner. Jsou tady ještě dvě zbraně, které možná přijdou v průběhu tady té sezóny. Fortnite pracuje na nový shotguně, která by měla přijít tady tu sezónu a měla by být prej i v mýtický variantě. Jak víme, v traileru byla nová shotguna, která by měla přijít buď v Summer Eventu, nebo po Summer Eventu. Je to z toho důvodu, že právě v nových leaknutých week challenge je právě tady ta shotguna, takže na tu se můžete těšit. Mimochodem tady ta nová by potom měla padat z čestek, z floor lootu, prostě ze všeho, z čeho padají zbraně. A ještě jedna zbraň, která by se měla vrátit asi v průběhu tady té sezóny, tak je právě Supra Sniper Rifle, takže si myslím, že to dopadne stejně jako na začátku sezóny, kdy odebrali Redko a přidali právě novou MK Alpha 7 a právě si myslím, že Heavy Sniperka půjde pryč a tady ta sniperka se vrátí do hry. A díky moc, že jste videjko dokoukali až do konce, jakmile budou nějaký další Fortnite novinky, dám vám o tom určitě vědět, ještě mimochodem díky, když tak zanecháte like, dislike, jak se vám videjko líbilo, když tak odběr a my se uvidíme u dalšího Fortnite videa. Zatím ahoj.